Šedus tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner, pokračování mise dřevo na dosah ruky. Dneska bych to chtěl dodělat, teď plánuji tu dýma. Tady snad to projedu. Jedu jenom s jedním přívěsem, protože se dvoma by to byl asi hodně velký problém. Zkouším, jestli to teda odvezu na tomhle vůbec. Mám to teda tu dvojitou dávku, nebo várku. Wow. Vítaj tam teda pěkně, no. Ty vole, to... Tak. Teda... To... Vidím celkem... Bídně čeče. Hele vole, jedeš správně? Jo. A tady doleva. Je to už je hned tady, super. Zatím pojedu bez závěrky, abych tam vůbec dojel. Lítá to teda pěkně, tak nevím, no. Lítá to na tom přívěsu úplně brutálně. Tady tahle ta mapa, to je snad víc vody jak pevniny. Jeden sledujících mě poslal, abych si měl stáhnout z modu jiný auto, na který jde údajně naložit klády i na auto, takže to by mohlo být úplně prýmový. Zahájit pozorování, ale ani snad ne, člověče. Jen teda mě štve, že to tam tak poletuje, přece jenom se mi to ztratit nechce. Co? Tak mi to řekni. Já jsem si to... To tam teď nevšiml. Teda to se to klátí, to se to klátí. Doufám, že to odvezu, no. Nerad bych jel třikrát, přeci jenom. Sice tohle to je teda hlemýžký tempo. Jinak, ty krávo. Ty vole, to si děláš cecky. Toto je terén teda, ty krávo. Bože růžo. Hele, dobrý, že tam zůstali. Tyhle to snad odvezu takhle. No jo. Jenomže, když to bych odvez takhle, tak zase tam ty tři musím jindat, že jo. Tak já nevím. Hele ty vole, já to zkusím. Ale aby mě dalo palivo teda zase. Takhle, ale aby někde nevypadli, že ano, to je právě ta sranda. Sranda číslo jedna. Šup, tam s ním. Takhle ne, tak. Ty hajzle! Do prdele práce! To udělalo se čtyřma, kdybych je zamknul naraz. To teda fakt... Netuším. Radši to zkoušet nebudu. Ale oni se stejně někde vykolejí, když je tady takhle nechá.
Ale vole, nepřevrátí se ženy. Jo, teď mám ty podpěrky. Že bych nemusel. Začíná se stmívat, takže já zase budu muset dát to. Tento. Asi ráno, nebo den. Zabalovat to teda teď nebudu. Opravit. Tak kámo, jedem jo. Blbej dolik. Sakra. To se mi ta cesta teda vyplatila tady. Teď jsem tady zapad. Ještě k tomu. Táhli, táhli, ale řepu nevytáhli. Jedem. Jako smedem. Jdeme jako smedeme. To zamknu až tam, bude prdel, vole. Bude taky hovno. Počkej, proč mě to ukazuje hranici, když to mám víc, vole. Sem, no. Takže doprava. Teď už to aspoň vím, jsem se podíval. Co to aspoň tak neklátí, když to mám teď dole. Další způsob, jak bych to mohl připravovat, ale jak říkám, otázka, jestli to nevyjede ven, že? Takže musím si to hlídat. Takhle ušetřím jednu cestu. Já asi radši vyndám, než to zabalím. Abych je pak nehledal na Aljašce někde. Jo, počkej, já teď vyjedu sem a myslím, že doprava, že jo? Mám takový tušení. Čím to neukazuje, kde to mám vyložit, vole. Střední klády na pilnici. Pilnice, no. Neboli pila. Jsou tam? Jsou tam, dobře. To svítím, když ještě vidět celkem je pěkně. Kladičky držej, taky dobrý. No až když to pak hodně rozjedu, tak asi by mohli dělat neplechu. Ale koukám, že ten přívěs i celkem dobře sedí. Ne jak jiný, že skáču jako kozy rozy. Já to dám takhle asi. Tak mám zbytečně rychle. Vypnu předek schválně, ušetřím trošku palivo. No krása stíhá nádheru, tyjo. To je bezvadný. Koukej na to. Blážo, plážo, milá blážo. Proč jsem si nedal značku, že? Futrovně. Jo, motor se dusí, když tam mám dvojku. Horší je to teda s těma dlouhýma, no, ty jen tak takhle asi nic nejde. Už jsem tady, už vám to vezu, vážení a milí. Že to neukáže, kam s tím mám jet, vole. Že by tady? Jo, střední kláry, dlouhý kláry. No já nevím, hele. Víš co? Zkusit se musí všechno. Takže, šup. Zabalit. Tak, neudělalo to nic. Střední kláry. Vybalím a tam ty jsou v prdeli. Dobrý, takže pro příště vím, že to musím vyložit. Super. Tak jo, tak já si přijdu s autem, abych si dotankoval. A abych odvez ještě tamto. No, tak jak já to udělám, jestli to už nechce dvakrát, vole. Nakonec
to sežralo všecko, ty. No. Nechám si tady místo na auto. Abych přivez naftu. Tak, tentokrát jsem to naložil, vybalil a teď mám snad větší jistotu, že to nepostrácím. A že se nepřevrátím hlavně. Už jsem tady valil teď prázdný, tak to tam celkem solidně háže. Takže takhle bych se převrátit určitě neměl, akorát, že to pak zase ručně musím vyložit a pak znova naložit, takže je to taky komplikovanější, ale hlavně nemusíme teda dvakrát, ono to chvilku trvá, no zas tak dlouho to netrvá možná, když to sečtu na nakládka, vykládka, nakládka, opětovna, aby to nevyšlo na stejno, to bych to zase musel měřit časomírou, když ne, vždycky to jde stejně, že ano? Počkej, vole, jde správně? Jo, jde správně. Tady je takový hodně měkunkej terén. Teď jsem si to ještě rozjezdil, takže už je to horší. No. A ještě pak ty dlouhý klády potřebuji odvízt. A to je taky na dvě jízdy, ale to musím. Přes hranici. Tam to přeložit, je počkej, já s tím musím nejdřív přijet, ty vole. Teď já to mám ještě u toho úlomu na návěsu složený, takže to bude taky hodně zajímavé. Na mě bacha na ten dolík, v kterým jsem to uvíznul. Já jsem si to převrátil tam, no jo, už to vidím asi. Tadyhle, jo. Tady je to takový hodně ošklivý. Ošklivý jako šklivka Betty. Ježišmarja, na co jsem si to vzpomněl. Takový praštěný seriál nějaký. Čísi. No, tady už by se to mohlo trošičku rozjet. Ale či to bude pak nahoře. Bohužel čas si nehlídám, takže nevím, jak to video časově vyjde, ale chtěl bych dneska odvíst už všechno. Bych mohl na dalších mapách zkusit to zase trošičku jinak. Ty vole, ty hrabeš jak už, no jo, on tam má dvojku, frajer. Paliva je dost, dobrý je to. Ale už to nezabalu, jo, nejdřív to vylož. Tak, za chvíli jsme na dobré cestě. Hlavně to nepostrácet, to mě bude stačit. Neztratit to a projet to. Hele, tady to nějak nedává do toho kopce. Jsem už chvíli uvažoval, že si koupím druhý přívěs, ale pak si říkám, do pytle. Já to musím dělat takhle jako předtím, akorát to teda musím vyházet. Teda mají to tady klikatý, jak ty tady s tím musí jezdit. Vozíčkáři. Hele, já už zase mám večer, no já jsem omylem dal odpoledne, když jsem posouval čas, protože už mi tam skočila tma.
Já už to tam nevidím. Ano, už se blížím, už se blížím. Tak, vážení, mám to tu, ale než to vyložím, tak já to zase musím teda... Tak to musím vyložit a pak zase naložit, abych to mohl vyložit. Komplikovaný, že? Víte, jak zklamu? Ježiš, ty jiskry mi tu lítají. Bych si mohl... Ne, tady to není kam odložit, to je ta smůla. Tak chňapni rovnou 3 na 1. Bych chtěl moc, že... Stačí i ty 2. No, nakonec schytnul 1. Šup. Hajzl. Vyskočil, spáchal sebevraždu. Co to? Aha. Já jsem si to položil... na bok. Na boční sloupek. Mňam, mňam, no, má hlad. Ty vole, teď to chytám za ten spodek furt. Tak hele, ty vole. Drž, jo. Zabalit náklad. No, jenomže on se zabalí ta ruka, no, to je blbý. Čky vole. Takže střední klády. Máme 6 ráno. A B, V, C. Na V C teda najdu, to zase ne. No. Tohle se je hrozně poplachtěný řád. Myslím, že to do příští verze trošku poladěj. Něm, něm, něm. Jde se papat. Jde se papač palit. Kdyby vzal zase ty 2, jako jsem mi to povedal předtím, tak by to bylo bezvadné. Když oni se zhrou na... ze země moc dobře nenakládají. To se musí modlit, aby to nespadlo. No. Aby to tak nějak vyšlo. Výborně. Poslední mám trošku shader, no tak... Ježíš, ty to tady zbourej, ty vole, ještě. Ještě to tam zbourej. No. Hele, vole. Ještě radši vejš kousek. Jdeme dolů. Ale, ještě nějak moc shaderem, kurva hajzle. Tak. Zabalit náklad. Vyložit. Tak, výborně, tohle to by bylo. Upravit jeřáb a dát to pryč. Abych tady měl teď místo pro ten návěs, až povezu. Povezu. Zbytek. T-
Takže jsme tu v pokračování, teď tady mám teda ty dlouhý klády, vyměním auto, já ho musím teda nastartovat, jinak nebude spolupracovat. Tak. Paliva mám doufám dost, a já to vemu tady přes lom, přes tu bažinu. Tak jsem teda zvědavý, jako držte mi palce. Mám to naložený na tajze. A pacouše mám teda prázdný. Pacouše prázdný, takže by se mělo jet líp. Než s plným. Pak si to jenom přehodí a bude to paráda. A jinak jezdím teda tou, bo jezdil jsem tou takovou druhou cestou hnusnou, ale to z té silnice je fakt hodně prudký. Takže radši, když jedu takhle blbě, to jsem mohl vzít i dvě auta, že jo, do vleku normálně, mohl jsem to hodit na vlek, jako má Pacifik, a nemusel jsem se zdržovat s překládáním. No ale už to mám takhle, tak už to tak nechám. Od příště to zase snad bude lepší, hele ty vole. Teď nevím, jestli tam projede s tím přívěsem. No, to ví, že ne. Tak hele, a s tím cuknu. Co už má problém? Hele vole. Dobrý, pustilo se to. Hlavně ho nechcípat, jo. No počkej, já tě ještě nemám na laně. Kam jdeš? Kam jdeš, vole? On je blázen, ne? On se zbláznil. Za mnou, kámo, za mnou. Co? Jak si to představuješ takhle jezdit? No, tady jsou blízko sebe stromy. Jsem zvědavý, kolikrát se ještě zasekneme. A doufám, že už minimálně. Tak a jedeme, hele, jedeme plný knedlík. Co to jde? Když já to možná zvolím tadyhle trošičku bokem. Pomáhá mi nebo ne? Já ti ani nevím, já to teď nepoznám. Říkám, teď to jede prostě, teď to jede. Je to lepší. Jo, tady někdo utopil auto. Ale dobrý, hele, bere to dobře, jako když nic nevezu, jako když nic netáhnu. No jinak bych přijížděl tadyhle po ty... Kde je ta cesta? To je... Ne, to je dál. To je tamhle někde až. Jako paráda, jede to pěkně, tyjo, to jsem nečekal, že to půjde až tak dobře. Myslel jsem, že to je tady horší. Ale v tom jednom výjezdu to je špatný teda. Na tom samém konci, tam se to hodně boří, tam jsem mýval vždycky potíže. Ale já juknu za sebe, podívej, jo, jede, pro vás je volnej, takže dobrý. Akorát ten sloup tady někdo. Jo, počkej, já ho musím vlastně vůbec zprava, ne zleva, tamhle k tomu baráku. Jo, hele, pane v Pacifiku, neviditelný. Vpravo vedle sloupu pěkně.
teď ještě vím asi trošku víc na krátko, ne? No to jsem to vymňouk. Tak zatlač, zatlač. Hodnej kluk, hele, hodnej kluk, teď mě pomáhá, výborně. Kdyby ho měl táhnout, tak jsem v prdeli. No, mám jsem to vzal zase směrem do bažiny. Drž se té cesty, to bude lepší. Bude to lepší, lepší, hepší. Pojď tlačit, pojď. No pojď. Zatlač. Tak tě zase budu táhnout. Není to teď tady nějaký trošku pozměněný? Mně to připadlo to tady nějaký trošku jinačí. Ale to se mi asi jenom zdá. Půlka nádrže v kelu. Já budu muset asi ubrat. No ty neubírej. Ty jeď furt. Mám dvojitý vůz zmáčklý až na podlahu. Jo, tamhle už je, vidím ten výjezd. Mně to nepřijet v odbočku. Už se mě taky podařilo. Pak jsem se tam otáčel. A tady byl dost velký problém, že se to právě bořilo. Já mu přidám. O, už se to boří. Už se to boří. Neboř se a jeď. Ne, ještě tam nejezdí. No, tady ten marast je takový měkčí. Asi uberu. Škoda, no, že to vypne ten náhon napředek. Veškerý ty podpůrný, když to táhne člověk na laně. Kolik jirem? Nula, no. Prostě nula. Výborně, všim jak jede, jak ho bere, to je krása. No a tam je odbočka. Bohužel s kládama přes hranici nemůžu už. Takže to tam odstavím. Dobrý, jdeme si, super. No a radši si to přeložím. Hele vole. Já tady mám přívěs paliva, no tak to je paráda. Tak, tohle to vypnu. Skočím do pacienta. Jestli to půjde. Že já zase tam let musím jít rovně, že jo? Tady při tom nakládání to schlastne dost paliva. Tak.
Otevřeme lamičku. A nabereme. Prd. Prd nabereme, koukám. Ojeje, ojeje, ojeje. Tak znova, vole. Já říkej, že to nepůjde. Tyhle, ono mi to nějako nejde. Jak je tohle možný? Ty vole, tak to bude asi sranda. No nic, já to vypnu. Takovým nakonec takovým otřesným způsobem se mě to podařilo vždycky. Za jednu tlamu to chytne, za jednu stranu. A trošku pootočit. Hodím to rolu, výborně. No, zabalím náklad. Super. Ještě tu kotvu teda. Šuš. Pro jistotu dotankuju. Nejdřív dotankuju. Cisterny, podívej, ještě tam je 15 litrů, no vidíš, krása. No a jdem na ostrovní jezero. Výborně, bez problémů, super. Akorát je to slimejš teda, no, co se dá dělat. A my jedeme takhle, takhle. Ha, tady je blbá zatáčka. Tady ta zatáčka, to je teda kurva. Tam už jsem se koupal. Tam mě to stáhlo Black. Kdysi dávno. Tam to je šejdren ta cesta a stahuje to do vody. Jako jinak cesta dobrá. Tohle pak musím prodat. No tady musím prodat už pak všechno, no, než vlítnu na další svět. Hlavně to nepostrácet. Hlavně se nepřevrátit. Zatoč, vole. Jo, ono to stahuje tady taky, no. Ono to není vidět, ale má to sklon. Když jdu z mostu směrem na Michigan, na Hrástera, tak to tam táhne do strany. Tak ty vole, a teď teda tady to, no. Teď teda se potřebuju trefit i s tím Blackem. Já si musím counout. Protože jsem si nadjel až moc. Ty vole, jak to jde do vody. Do bahna se bojí. Svině. Nope. Ty vole, ne. Žádný kupání, vole. Žádný kupání. Nic takovýho. Ty krása. Co dělá ten vlek? Jo, dobrý, on zase tak daleko za mnou není. Jak se to hned bořilo, potvora jedna. Už vám to vezu. No a tamhle, nevím, jestli to půjde v oběd. Každopádně, tady to vyložím. Tak, a ještě tu druhou fůrku. Myslím, že to tady projedu? Hele, mohl bych.
tady je voděnka. Tady je voděnka, frajere. Myslíš, že to s tímhle autem projedeš? Ty jsi teda odvážný, kluku. Jo, super. Ještě vlak se zasekne, ne? Ani ne, dobrý. Takže za hranicí. Tak, je to tam. Zabalit. Opravit. Otočit. Odbrzdit. Vám, že ani tankovat nemusím. Šup do jezera. Nebo co to je? Jo, ostrovní jezero. A bude hotovo. Michigan bude hotový. Takže to samý po druhý, to samý po čtvrtý a furt to samý sem a tam. Já se z toho podělám. Možná by to chtělo změnu, no uvidím. Uvidím, všechno se ukáže, jak to provedu na příště. Jak to časově mi vyjde. Potřebuji to tady nejdřív všechno uklidit. Lepší věci nemá cenu tady nechávat volně ležet, když teda takhle při těch nových updatech dávají ty nový úkoly, tak bych mohl počítat, že příště bude zase něco, takže já nevím, já možná auto s palivem třeba nechám tady, kdykoliv ho můžu, ty vole, kdykoliv ho můžu šoupnout do garáže. Ten přívěs tam u té hranice taky nechám, ten se šiknul. Hele vole, už co jsi dělal předtím, jo? Už zasvít. Nemám rád tuhle zatáčku. Fakt ne. No, super. Krásně stíhá nádheru. Je krásný sluneční večer. Náklad je dovezený. Skoro, ještě tam nejsem, ještě nejasi. To jak se ti tam zabudilo. Pěkně. Hotovo. 17 tisíc. Za celou zakázku. No nic moc, teda jako... Pod tý makačce teda by to chtělo aspoň dvojnásobek. Takže, z tohle by to bylo všechno. No, podívej, já jim vozím tady kmeny. A co se jim tady toho válí? Kdyby to aspoň měli prázdný teda, když chtějí dřevo. Ale oni tady mají haldy dřeva. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo. Kdo ještě nemáte odběr, dejte odběr. A... Můžete něco napsat, vaše názory, vaše tipy a budu se těšit příště. Takže čus.